Filip Brčík, Kulich bude pálit a gól! Takhle pálí český kapitán Jiří Kulich. Deraneo. No a dobrá teď nakonec je to gól! Naši tam šikovně celou situaci vykombinovali. Eduard Šalé tam našel svého spoluhráče, kdo pak to byl. Dominik Petr se prosazuje a naši vedou 2-0. Našel soupeře a teď je tady možnost pro Bareše. Není to gól. Dioničo, Špunar tentokrát vyrazil kotouč před sebe a podívejte se, jaké jsou z toho nepříjemnosti. Že jí do protiútoku, podívejte se na to, Jiří Kulich, škoda. No a teď pozor, tady je totiž Soukup a ještě tam je František, ne, je to Adam Bareš, který dává na 3-0. A najednou najíždí tam Julien Roth, dostává puk, netrefil branku. Česká osmnáctka vstoupila do Hlinka Grecky Cupu 2021 vítězně a přece jen řekněme, že tak trochu splnila povinnost.